Ahoj, děti. Podíváme se na násobení číslem 5, strana 9, a nejdříve si přečteme úvodní pergamen. Když je něčeho pětkrát více, násobíme pěti. Když je něco pětkrát větší, delší, těžší, také násobíme pěti. Budeme si to pamatovat? Já si myslím, že ano. Trochu vyzkoušíme na cvičení 1, přečteme si zadání. Podle zadání napište příklady a vypočítejte. První zadání. Číslo pětkrát větší než 7. Sedm. Začínám sedmičkou. Krát větší budu násobit. Pětkrát větší násobím pěti. 7 krát pět rovná se 35. Co jsem zjistil? Že číslo 35 je pětkrát větším číslem než 7. Číslo opět větší než 7. Takže začínám zase od té sedmičky. O větší. Zvětší. sčítáním, přičítáním opět více. 5. 7 plus 5 rovná se. No, 12. Co jsem zjistil? Že Číslo 12 je opět větší než 7. Z druhého sloupečku. Číslo pětkrát větší než 9. Kdo mě napoví? Tak poslouchám. 9 krát 5 rovná se 40. Kolik? 5. Co jsme zjistili? Že číslo 45 je číslem, které je 5 pětkrát větší než 9. Číslo opět větší než 9? Kdo mě napoví? Výborně. Tak, říkejte. 9? Ano, o větší plus 5. Rovná se 9 plus 5 rovná se? Ano, 14. Co jsme zjistili? Že 14 je číslo, které je opět větší než 9. Zbytek zvládnete? Levou zadní, tak se do toho dejte.